Jezdecký magazín Zlatem 4. července nabídne hned 5 reportáží. Na úvod se podíváme do Budapešti, kde čeští parkouroví jezdci usilovali o přímou kvalifikaci na olympijské hry v Tokiu. Dalšími koly však pokračovaly také obě parkourové série, kterým se pravidelně věnujeme. Český skokový pohár nabídl velmi vyrovnanou velkou cenu z Duchovic. A mezinárodní špička zamířila v rámci 10. dílu seriálu Global Champions do Monaka. Pozornost příznivců voltiže minulý týden směřoval do Frenštátu pod Radoštěm, kde se konaly jediné mezinárodní závody na českém území s mimořádně silným obsazením. A ukážeme vám také záběry z druhé kvalifikace na Velkou Pardubickou. Nezapomeňte si zaregistrovat svůj e-mail na internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o našem pořadu. Nejenže vám už žádný oddíl neunikne, ale navíc s námi můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu Bukefalos. Soutěžní otázka vám dorazí společně s odkazem na aktuální vydání jezdeckého magazínu. U jeho sledování se těšíme na viděnou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel Gala Show světového parkouru. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam a Horsemaster, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse, weby jezdecká inzerce a jezdci.cz.